Zdravím, zdravím, zdravím. A vítej ve tvé nové práci na léto v novém areálu Freddyho Fazbeara, pizzerii. Jsem tu, abych ti objasnil pár věcí. Co během prvního týdne můžeš očekávat, abych ti pomohl začátkem tvojí nové superkariéry? Ale teď po tobě chci, abys zapomněl na všechno, co jsi slyšel o předchozí starší lokaci. Někteří lidé mají stále nějaké negativní dojmy z naší společnosti. Ta starší restaurace je sice nějakou dobu už upoštěná a ponechána parazitům, ale chci tě ujistit, že Fazbear Entertainment stále zakládá na rodinné zábavě a bezpečnosti. Společnost drobných animatroniků trochu zainvestovala a vylepšila je. Rozpoznávání obličejů, vylepšení pohybu, dokonce přes den nechávají je po restauraci jen tak potulovat. Není to hustý? Ale co je nejdůležitější? Všichni jsou napojeni na nějakou kriminální databázi, takže dokážou detekovat nějakého parchanta na míle daleko. Sakra! Měli byste spíše platit tým, ať hlídají tebe. Ale nebyl by to systém bez nějakých chyb. Jsi vlastně druhý hlídač, co v této lokaci pracuje. První si to oddělal jen týden a stěžoval si na podmínky, takže jsme ho přesunuli na denní šichty. Což je pro tebe dobře, ne? Zmiňoval hejbání hlavních animatroniků a prej, že se jen tak pohybují po pizzerii. Dokonce tvrdil, že se pokusili dostat i za ním do kanceláře. Ale co víme, tohle by nemělo být možné. Tahle restaurace by měla být nejbezpečnější místo na světě. Naše teorie zní takto. Animatronikům nikdy nebyl nainstalován noční režim. Takže když je kolem nich ticho, myslí si, že jsou ve špatné místnosti. Takže se pokoušejí najít místo, kde jsou nějaký lidi, co je v tomto případě tvoje kancelář. A taky máme dočasné řešení tohoto problému. U hracího koutku je hrací skříňka, která se dá ovládat na dálku. A doporučuji prostě někdy za čas kouknout na kameru u suvenýru a natáhnout tu krabici. Sice to neovlivní všechny animatroniky, ale ovlivní to jednoho z nich. Ale pro ostatní máme ještě jednodušší řešení. Víš, v systému se nám objevila taková chyba, která přičiní, že tě animatronici vidí jako endoskelet bez kostýmu, takže se tě budou snažit do jednoho narvat. Ale od toho jsme ti tam dali prázdnou Freddyho hlavu. Problém vyřešen. Nasadíš si ji kdykoliv a na jak dlouho chceš. Takže kdykoliv přijde, tak odejde. No, užij si noc a zase zítra, OK? OK, já doufám, že se vám tady to video líbilo z překladu FNAF dvojky první noci. A nebojte, jelikož FNAF dvojkový rozhovory Fungájový jsou fakt dlouhý, tak to udělám tak, že vyjde ještě jedno video, kde budou jakoby druhá noc a potom vyjde třetí, čtvrtá, pátá, protože ty už jsou rychlí, protože tam Funga jenom zdechává. No nic, tak jo, dejte like, odběr a s tím se uvidíme u nějakého dalšího videa, takže